Tá. Mas tam po mam položit jako na přehazovačku si mám jít popolo nebo jak? Polož, no. Normálně na bok. Nebo na zádo. Kolečko se pobouchalo. Ty otáčíš, jo? Ne. Natočí jak je breší kolo. I kapka co oleje. No. To je Adamova. To on je volej. Olej. To je volej. To je odsaď někde. A vůbec nevím, kde se bere. Ne, prostě každý organismus před ukončením svého života vydává podivně vonící neznámé látky. Ale ty už až umřeš, pro tebe taky bude asi půl litr ropy, jo? Tak tady už to začíná, no. Jo, tady odborník prostě, odborný servis. To je jedině Adam může píchnout kolo na normální asfaltce. No to, já jsem si dal jako čím se to píchnul, teda. No, mě se úplně zasekla ta asfaltka. Prostě vůbec nechce mě pustit. Představ si, že jsi na maratonu, každá vteřina drahá, ty vole, jedu. Já teď vlastně to pivo vlezlo do hlavy, co jsem měl před 2 hodinami. Uvidíme, jestli teda bude chudinka taky plakat, ale. Já jsem si dal ty montáky. Já si musím někde sednout, aby mě z toho nebolely nohy. Ale to video už mělo ještě co zabere různýho toho objemu dat. Víš co, to je, jak se to říká, inflace. Inflace, hodnota. Ale otoč si tím osmikolem, nebo co to máš, ať víš, který ti tam jde to těžko. Tak to asi nebude ono, tak se otoč ještě tím středem pak, ať na to nezapomeneš. Ne. Když se tam, to je normál. To jde pěkně, no. Ať víš, čím se tam dřeš, že ti tam jde něco těžko. A to musíš zvednout, jo. Ten řetěz ještě. Jsem mohl předtím, jo. To je normál. No, úplně ne. Můžeme třeba úplně... Ale tak... jako rozhodně... To jde lehčí směš předtím, takže to bude... To bude přáska. Já myslím, že bys to, když to dopouknu, bude to šlapat, hele. Tam žádná díra není. Věř tomu. Tak hlavně, když dojedeš do hospody na tom, no. Už to mám takhle sundat. Ty vole, tobě to jde takhle lehce. Já vám to musím dát. Ale každá sekunda. Normálně 3 montpáky, abych to z toho sundal. Já jsem ti to by dole říkal, když narveš ten pláš prostě příliš dolů. A ne, tak to je pláštěm, jak se to zrovna povedlo asi, že jo? Vrubeně. Tak mám... Natlakuj to normálně, nahuč tam tou pumpou pořádný tlak. Mám tady vodu, že jo? No, máš tam vodu, no. Mám tady 3/4 litru vodu, to bys tím co mohl něco. Dělej, nebo už mám studený zadek. Ty se z toho práší, to je dobrý. Tak máš uši, ne? Ale to nemůže moc být moc, protože... Já si prostě myslím, že jsem někde třeba blbě najel, nebo já nevím, co se mu dostalo. Myslíš tady na ty rovné silnici? No tak jako... V té benzince ještě jsem jel, že jo? Tak tady jsem, dojel jsem až nahoru. Jsme tamhle chcali půl hodiny, tamhle... No a tam jsem byl úplně v pohodě. No, já taky, pak se mi udělalo dobře. To je úplně zdravá. Ale šáhni si zevnitř, na spláště zevnitř, jestli tam nemáš nějaký trn, který by ti tam čučel.
vypínám video, už nebolí ruka. Pokračování příště. Co? No jestli rukama projeď vnitřek tam, kde máš duši. Teď si tam, že to na vnitřní straně duše. Krávku. Takže drát, jo? Kdyby drát, no. A Richard mi měl teďka drát. To není už to asi druhý fopá, co slyším na Richarda? Kdyby tohle už nebo zapisat. To tady dobrý liberál, no, to víš, no. Jo, kurva, to jsou ty závodníci, ono si to závodí, ale manuálně to udělat pěkně, to není ono úplně. Ale to nic ani není. To bude asi nějaká vyšší moc. Hele, já už vím, čím to je. Je neděle a ty jsi říkal, že do sboru nejdeš. Už je to tady. Allah akbar. Já jsem si na rozdíl od tebe od rána. To u těch, to není jako u katoliků, ještě někde sedět, odsedět a jít domů a mít, aha, je to OK, u nás to není, můžu být ve sboru a stejně nebudu skřípat zubama, anebo v posteli s bibličkou. Tak, a v obou případech není rozhodující to, kde jsem a co dělám, ale... Ale jak vidíš, ruka páně za to prostě, prosím, já tě, takový... Prosím tě, natáčíš? To víš, že ne, takový nezná boh a mně se nic zatím nestalo. Ne. Počkej, do půlnoci časy já se asi přestanu rouhat. Podívej. No já koukám, co tam jako máš. Co to je? Co to je? To je normální stáří, to tam hoď hemla. To je ono, tam to šumí, to jasný. Tak vidíš. Jsi to našel. Vidíš, ale od čeho to myslíš, že to je? Podívej. Tam nějaký trn asi, nebo já nevím. Podívej, takhle je ta duše, tady to je. No tak... Koukej, ne, tamhle na duši. Na pláž teda. To na to je snad pod rávkem, ne? A tak neměl jsi tam, že by se ti tam, víš co, dostal nějaký křemílek prostě pod rávek, že by ti tam přeto. Normálně vem si prsty svoje, abys cítil, projet si takhle vnitřek toho a to nejsem blbý, ale... pláště a kolikrát jsem tam měl třeba cítit zapíchlej trn nebo něco. Protože by to bylo extrémně z boku, no. 8 minut. Co? 8 minut. 8 minut? No, dlouho hrající film to bude. Já to vůbec nespěchám. A jako dlouhý video k ničemu, to dělá, to nebude. Však to nevadí. Tak já končím, no.